Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak připojit jakékoliv Bluetooth zařízení, kterým jsou například bezdrátová sluchátka, k vašemu telefonu od firmy Xiaomi. Jako první věc na našem telefonu přejdeme do nastavení. V nastavení následně přejdeme do možnosti Bluetooth. Zobrazí se nám Bluetooth v našem telefonu. Nyní se ujistěte, že máte Bluetooth zapnutý. Pokud ne, tak jej zapněte. Poté, co máte Bluetooth na vašem telefonu zapnutý, na vašem zařízení přejděte do módu pro párování. Na většině zařízení se do módu pro párování přepnete tak, že podržíte po dobu 10 sekund tlačítko pro zapnutí. Pokud ovšem toto na vašem zařízení nefunguje, vyhledejte v návodu, jak přejít do režimu pro párování. Pokud máte režim párování na vašem zařízení, který s telefonem chcete spojit zapnutý, v dolní části obrazovky klikneme na tlačítko Obnovit. Tuto chvilku se spustí prohledávání všech dostupných Bluetooth zařízení v okolí. Pokud vaše zařízení nebylo vyhledáno, zkuste vypnout a zapnout Bluetooth. Poté, co bylo naše zařízení vyhledáno, mělo by se nám zobrazit v sekci Dostupná zařízení. Nyní na něj jednoduše klikneme. Spustí se párování s tímto zařízením. Následně po vás telefon, stejně jako po mně, může vyžadovat povolení o párování, takže zde klikneme na tlačítko Spárovat. A po malé chvilce je vše hotovo a naše zařízení bylo připojeno k našemu telefonu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.